Ahoj, tady Lukáš Venček, vítám vás u dalšího videa. Rozhodl jsem se, že začnu točit recenze produktů, který já sám dlouhodobě používám, který mě vyhovují a který vím, že má smysl užívat. Pro dnešek jsem si vybral tenhle ten konkrétní hořčík. Je to od firmy Botamax, na Brain Marketu se to prodává. A je to hořčík, který je unikátní v tom, že je poměrně dost koncentrovaný a hlavně neobsahuje žádný balastní látky, žádný Ečka. Normálně, co koupíte běžně v obchodech, v lékárnách a tak, tak tam je mnohem vlastně víc toho balastu, než toho hořčíku, který vlastně chcete. Tady to má výhodu, že opravdu je to jenom vlastně organicky vázaný hořčík. To, na co je to navázaný, tak je aminokyselina glycín, proto se i tohle to jmenuje bisglycinát hořečnatý, což si můžete představit tak, že vlastně máte hořčík a ten je v takových kleštích chycený vlastně tím glycínem, což pomáhá vlastně v mnohem větší vstřebatelnosti tohohle z toho produktu. Běžně se udává, že ty syntetické formy hořčíku mají okolo 4 až 10% vstřebatelnost. Tenhle ten je unikátní v tom, že ta jeho vstřebatelnost je okolo 80%. Ono ani tak nezáleží na tom, co vám napíše ten výrobce, jak moc dobře se to vstřebá, protože samozřejmě každý chválí to svoje a nedá se tomu moc věřit. Nicméně tenhle ten produkt já už mám vyzkoušený opravdu na několika stovkách klientů. Wow. Sám to užívám dlouhodobě a vím, že se to nedá srovnat s tím, co normálně se prodává. Tohle je opravdu nejlepší hořčík na trhu v poměru cena a výkon. Jo. Nic v podstatě fakt lepšího asi se nedá sehnat, nebo já jsem to aspoň teda nesehnal. Není tam opravdu naprosto žádný balast. Je to čistě ten hořčík a malý množství organického vitamínu B6, které je zase pro lepší vstřebání toho produktu. V tom balení je 100 kapslí, dává se 1 až 2 denně, dává se to na noc, já si to dávám většinou půl hoďky, hodinku před spaním, protože glycín v kombinaci s tím hořčíkem dokáže velice dobře snižovat kortizol, což je stresový hormon, který večer nám, když je jeho hladina zvýšená, vlastně blokuje kvalitní spánek a nedokážeme se tak sklidnit. Naopak, kdybychom se dodali ráno, tak tam by to bylo vlastně kontraproduktivní, tahle ta konkrétní verze, protože potřebuje ráno mít ten kortizol na vyšší úrovni, protože to je to, co nám během dne vlastně dodává energii. Kortizol je hormon, který nás ráno zbudí, ale večer opravdu potřebuje, aby byl co nejvíc snížený. Ten hořčík je potřeba v těle zhruba na 360 reakcí. Takže ať vás napadne prakticky cokoliv, tak je tam potřeba hořčík. Většina lidí zná hořčík jenom ve spojitosti s tím, že je to proti křečím, což je, protože to vlastně přirozeně uvolňuje svaly, ten svalový tonus, to napětí, ale pomáhá to v mnoha dalších věcech. Takový ty oficiálně povolený informace, které si můžou říkat, že to dělá, tak je třeba, že snižuje vlastně únavu a vyčerpání, přispívá k elektrolytické rovnováze. To elektrolyty jsou vlastně minerály, který třeba vypotíme, když se potíme. Přispívá k normálnímu energetickému metabolismu. Záleží na tom, jakou formu toho hořčíku zvolíme, protože těch je asi 18 a z toho zhruba jenom 5 jsou hořčíky, který má smysl užívat. Já určitě udělám video, kde budu se zaměřovat na konkrétní druhý hořčíků, tohle je vyslovně recenze na tenhle ten konkrétní produkt. U tohohle já mám opravdu vyzkoušený, že to velice dobře sklidňuje na tu noc a opravdu řeklo mě to už hodně lidí, takže nemám to jenom na sobě vyzkoušený, ale na opravdu velké množství lidí. Téměř každý vám řekne, že se mu potom prostě líp spí. Je to z toho důvodu, nebo že jsou ráno víc odpočatý po tom spánku. Wow. What an amazing day. Protože to sníží ten kortizol, tím pádem ten spánek je hlubší a vy si víc odpočnete. Jo, takže je to i na vlastně zlepšení psychiky tím, že to sklidní. Jo, ale podílí se to i na procesu dělení buněk. Je to opravdu velice všestranný minerál a protože v jídle už ho dneska téměř nenajdeme, respektive ve velmi malém množství, který nám stačí pro přežití, ale ne na žití v takhle jako extrémně stresové době, jako tady
máme. Takže opravdu tohle to je produkt číslo jedna, který by měl mít víceméně fakt úplně každý doma a jednu, dvě tablety si prostě večer zobnou. Pokud si dáváte dvě, tak si můžete třeba jednu dát okolo 6. hodiny a druhou okolo 9., 10. prostě nějak, než půjdete spát. Případně se to dává třeba po tréninku, aby vlastně, když to tělo je nabuzený, tak abyste ho pak zase trošičku sklidnili. Respektive záleží na tom, po jakém tréninku to je. Po józe se nepotřebujete tolik sklidnit jako po silovém kruhovém tréninku. Tak jo, to by bylo k tomu produktu všechno. V popisku videa najdete kód, přes který si to můžete koupit. Je to mé affiliate odkaz, což znamená, že když si uděláte tu objednávku přes ten konkrétní odkaz, tak já z toho budu mít malou provizi. A opravdu tohle to doporučuji užívat, protože vím, že to má smysl. Tak jo, mějte se hezky. Pokud ještě neodebíráte videa, tak nezapomeňte kliknout dole na odběr a budu se na vás zase brzo těšit u dalšího produktu. Mějte se hezky. Ahoj.